Ahoj, děti. Strana nadepsaná l, plný čtverec, je zakončena třetím cvičením. A když se dívám na zadání třetího cvičení, ono je stejné jako u prvního a u druhého, tak ho prosím samostatně přečtěte, počkám. Uhum, jasný. Povídej a přečti. Tak povídat, povídat o čem? Asi o obrázcích. Stále tady vidím stejnou holčičku, takže obrázky znázorní Álu jak? Aha, ráno se strojí. Problém s vybíráním oblečení. Dobře, tak necháme Álu vybírat oblečení. Určitě si veme to nejhezčí. No a tady už si sedla ke stolu a snídá, tak si klidně můžeme říct, co snídá, anebo se to dozvíme potom v té větě. No a na třetím obrázku společně s maminkou odcházejí z domova. Maminka do práce a ála do školy. Vy můžete ještě dál vypravovat o obrázcích, třeba vás napadne ještě něco dalšího. A my se pustíme teďka tady do čtení. Připravíme si ty věty tak na nulu, aby nám to neutíkalo. A společně. Ála má sukni a halenku. Je to tak, holky? Jo, je to Halenka? Dobře. A mašli. Tak to je první věta. Další. Ala má deštník a batoh, ale to není ten obyčejný, to je ten školní batoh. Tak školní batoh a sáček. Jo, tadyhle koukají z toho ty cvičky. Sáček na cvičky. Mhm. A další věta. Ala má čaj a jogurt a rohlík. Takže ještě jednou všechny tři věty. Ala má sukni a halenku a mašli. Ala má čaj a jogurt a rohlík Ála má deštník a školní batoh a sáček na cvičky. Tak fajn, připravili jsme si ty věty, no a teď se pustíme tady do té práce, do toho čtení, ještě jednou, vy si vemte buď záložku nebo bílou tušku, no a, nebo spíš pastelku a přečteme ty věty. No a zkusíme na začátku věty se nadechnout a vydržet s dechem až do konce. Když to nevydržíte, nevadí. To se natrénuje časem. A tady vydechnout. A tady nádech, bla, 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 výdech. Nádech, výdech. Tak nejdříve společně, jo? Tak nadechneme se. Ala má sukni a halenku a mašli. Výdech. Zase nádech. Ála má čaj a jogurt a rohlík. Výdech. A nádech. Ála má deštník a školní batoh a sáček na cvičky. Výdech. Výborně, zvládli jste to, tak ta první věta ta patří k tomuto obrázku. Ta druhá věta ta říká, co má ála ke snídaní. Ta patří k druhému obrázku a tady vlastně to, co si ta ála nese. Ta patří ke třetímu obrázku. Tak fajn. Teď jste si odpočali a teď sami. I s nádechem. Vydržte to. Tak sami čtete. Nádech. Výborně, vydrželi. Výdech. Fajn. Znovu nádech, druhá věta. Dobře, vydrželi. A jestli někdo ne, nevadí. Je to opravdu dlouhá věta. A u té třetí, když to nezvládnete, dobrý, nevadí. Tak nádech, pokus. Tak, někdo vydržel, někdo nevydržel ještě já na konci to přečtu po vás. Ála má sukni a halenku a mašli. Ála má čaj a jogurt a rohlík. Ála má deštník a školní batoh a sáček na cvičky. Výborně. Tak a teďka co ještě? No, mohli byste vypravovat o svém ránu, o vašem oblékání, o vaší snídaní a o vaší cestě do školy. Tak povypravujte paní učitelce nebo si o tom řekněte něco s rodiči.